Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na něco zajímavého, protože 22. října Stability AI uvolnilo nový model Stable Diffusion 3.5. A co je na tom modelu velmi zajímavého je, že je to ten large model, to znamená, my víme, že dřív byl uvolněn Stable Diffusion 3 Medium, tohle je large model. Komunita ho přijala velmi dobře, to znamená, Stability AI zdá se si vzala k srdci ty výtky, které komunita měla k modelu SD3 a SD3.5 Large je implementoval, takže byl přijat velmi dobře. Samozřejmě ty modely jsou customizovatelné, stejně jako jsme znali z těch předchozích SDXL a podobně. Komunita si s tím velmi hrála, velmi ho vylepšila. Co je na tom modelu asi nejvíc zajímavého je, co je teda uvolněno, je to tady model Large s 8,1 bilionu parametrů, Large Turbo, který generuje obrázky už ve 4 krocích, pokud to potřebujeme rychle, a Medium s 2,5 bilionu parametrů, samozřejmě nejkvalitnější, bude ten první model. Velmi dobré je to, že ten model, který je vlastně uvolněný, tak má poměrně dobrou licenci, to znamená, pokud jsme pod nějaký příjem nebo jsme jenom fyzická osoba, tak ho můžeme využívat i pro komerční účely zcela zdarma. Což je to nejdůležitější, protože například u modelu Flux nebo Flux to bohužel udělat nemůžeme. Takže tady vidíme výstupy, samozřejmě ta kvalita nedosahuje modelu Flux, nicméně o tom to není, protože tam jednoduše nám licence neumožňuje to využívat. Tady potom vidíme Elo score, jaká je vlastně estetická kvalita a jak sleduje prompt. Tak tady vidíme SD3.5 Large, který je někde tady, a samozřejmě Flex 1 Dev, který má 12 bilionů parametrů, tak je samozřejmě nad ním, ale ne až o tolik. Pokud bychom se bavili o nejnovějším modelu Flex 1.1 Pro, tak samozřejmě ten bude třeba na nějakých 1200, ale zase museli bychom zaplatit, abychom ho mohli využívat, když to tady je to rychlejší, můžeme ho využívat zdarma. Ale dost už bylo, nebo pojďme se podívat ještě tady na tu licenci, takže zdarma pro nekomerční využití a zdarma pro komerční využití, pokud vyděláváme méně než $1 milion ročně. A samozřejmě máme vlastnictví těch výstupů, takže vidíme, že ta licence v porovnání třeba s licencí na Flux nebo Flux je podstatně lepší a víc nám dovolí s tím modelem udělat. Ale dost už bylo povídání. Pojďme se podívat, jak to dostat do ComfyUI, takže samozřejmě ComfyUI to hned implementovalo, odkazy připojím, a jak už známe z minulosti, když chceme to ComfyUI zprovoznit nebo chceme vidět, jak tam běží to workflow, tak je to uložené ve fotce, takže jenom přetáhneme fotku a už to tady potom máme načteno. Teď vlastně ten model používá samozřejmě buď jenom ten nejlepší T5 klip, případně může používat dual clip, no a nebo úplně nejlepší řešení je triple clip loader, to znamená, načteme všechny ty clip modely, které nám budou vytvářet embeddings z textu. Načteme model, takže my tady máme large. Podíváme se ještě tady clip L, clip G. A tady máme T5, nicméně tu máme kvantifikovanou. A pojďme se ještě podívat. Tady je všechno v pořádku. Takže si dáme QPrompt a podíváme se, jak to bude vypadat. V mezičase já se pokusím ještě pustit správci úloh, aby jsme viděli, kolik nám to vezme videopaměti. Tak a v mém případě už je to snad
plně načteno, už to generuje. Tak pojďme tady jenom rychle přeskočit, ať máte možnost vidět ve správci úloh. Tak vidíme, že má Nvidia RTX 39, nebo respektive 3090, tak prakticky se dostalo na nějakých 22 GB využité paměti. Teď pojďme zpátky do našeho okna, kde se generovalo. Tak, už jsme zpátky, podíváme se na výsledek a vidíme, že to dopadlo asi nějak. Tak to můžeme si samozřejmě ten obrázek otevřít, ať ho vidíme celý, a toto se vygenerovalo. Ještě než zakončíme naše video, tak si pojďme vyzkoušet tomu modelu předat nějaké z ukázek, které tady vytvořili, takže tady vidíme, oni nám to nedělají jednoduché, protože to dali do obrázku, ale pokud máme něco takhle v obrázku a jsme v Chrome prohlížeči a klikneme tady do toho adresního řádku, tak se nám otevře Google Lens. A Google Lens nám umožňuje to, že my si klidně takhle můžeme označit ten text a můžeme si dát kopírovat. Máme ho skopírovaný ve schránce, když nám ten text dal jenom do obrázku, a tím pádem můžeme přeskočit do Comfy UI, vložíme sem text, trošku ho upravíme a vyzkoušíme dát QPrompt a podíváme se, jak to dopadne. A uvidíme. Tak už se nám to generuje, jinak jedna ta generace trvá nějakých 20 vteřin. V případě Flux Dev je to samozřejmě něco více a v případě Flux Pro, pokud bychom neměli dostatečně výkonný hardware, tak by to bylo ještě horší. Tak tady vyzkoušíme přegenerovat. Vidíme, že to zvládá i práci s textem. Samozřejmě občas je potřeba to párkrát přegenerovat, aby jsme dosáhli toho vytuženého výsledku. No a teď tím, že ten model byl uvolněný už 22., tak samozřejmě komunita pracuje naplno a snaží se k tomu vytvářet různé rozšíření, lory a tak dále. Takže tady vidíme Mana, Health, Poison. Pojďme si vyzkoušet ještě skopírovat tento obrázek, zase si dáme kopírovat, vrátíme se do Comfy UI, dáme si tady prompt s želvou, dáme query prompt, podíváme se, jak to dopadne, potom vyzkoušíme tady ještě poslední a to bude, přátelé, pro toto video všechno. Tak, už se nám to generuje opravdu, většinou to trvá do 20 vteřin na RTX 3090. Tak už to máme téměř vygenerované. Tak a vidíme, máme nějakou želvu, tak to vypadá takto. Pojďme vyzkoušet teď poslední věc, a to je sice toto. A opět vložíme, jinak byly i testy, kdy například lidé nechávali generovat obrázek, kdy na jedné části je normální člověk, ten objímá třeba postavu z anime, což dřív nebo i u ostatních modelů byl vždycky silný problém, protože to ovlivňovalo zbytek té fotky. Nicméně zdá se, že SD 3.5 model má velmi dobrý attention masking, takže jenom z promptu byl schopný takový obrázek vytvořit. Tak a vidíme, že tohle asi úplně nevypadá tak, jak bychom si to představovali, tak pojďme ještě rychle zkusit přegenerovat a uvidíme, jak to dopadne. Občas je potřeba vyzkoušet přegenerovat, můžeme samozřejmě buď potom zvýšit počet kroků, zvýšit, zmenšit CFG. Tak a tady vidíme We are leaving for the future, takže text to zvládl úžasně, udělalo to docela zajímavý obrázek. Takže tak, takže jsme viděli, jak vypadá nový model 3.5 a to nejdůležitější, že má poměrně rozumnou licenci, takže ho můžeme využít a tím, že tyto modely bývají velmi populární,
skrze komunitu, tak můžeme čekat, že velmi brzo si objeví různé IP adaptéry, kontrolnety a tak dále a budeme s tím moci pracovat jako s předchozími Stable Diffusion modely od Stability AI. A teď už mi nezbývá nic jiného, že vám popřát co nejkrásnější zbytek dne a budu se na vás těšit zase příště, tak zatím.